pěveckého sboru Strnávky zdravím a začneme zpívat píseň Blahoslavenství a modlitbu od Jana Maláta. Amen. Dobrý den, chtěl bych vás jménem místního úřadu přivítat na dnešním setkání rodáků, který je první a z kterého doufáme se stane tradice do budoucna. A předem, nebo na začátek toho dnešního dne bych chtěl poděkovat všem, kteří se zasloužili o to, aby se to dneska vůbec uskutečnilo. To znamená od těch, co sháněli adresy na vás, aby jsme vás vůbec sehnali. Přes ty, co to tady dneska dávají dokupy a starají se o vás, plus ty, co tady dneska vystoupějí, všem těm bych chtěl poděkovat. Na další nakladatelství je to nakladatelství MOBA Brno. Asi jste o něm slyšeli, to je prestižní nakladatelství. Oni vydávají například Přemyslovskou epopej od Vondrušky a různé jiné zajímavé knihy. A tím mě tu knížku vzali hned, pan šéfredaktor byl nadšený. Strašně se mu líbila, říkal, že je to taková historie té poválečné generace, že to samozřejmě vydají, to bylo loni v létě, sešla se redakční rada, schválili to jednomyslně, dali mi smlouvu, všecko bylo v pořádku. A teďkom mě někdy na jaře oslovili, že už to teda vydají teď v červenci, začala na tom dělat nějaká paní redaktorka odpovědná. Já začnu tím, že vedle těch dějin velikých nebo politických, které připomíná hlavně paní spisovatelka Klimečková, existují i dějiny takového obyčejného života, o kterých právě v těch knihách, análech a archivech mnoho není. A tyhle ty dějiny nám říkají, že tahle obec přežila různé epochy, různé říše, patřila pod sedlecký klášter, potom z Rakouska pod
Zdechovské panství, první republika, druhá republika, nebo kolik republik bylo, až dnešek. Ale lidé tady žili takovým obyčejným vesnickým životem a k tomu životu nějak tak patřilo i náboženství, církev, sbor. Trnávka byla od 18. století obcí evangelickou a už pruského vyznání. Nejbližší sbor byl chvaletický, zase církev reformovaná. A církev určovala takový ten rytmus života, prostě každý byl pokřtěn, když se narodil, potom byla u nás konfirmace v katolické církvi, běžmování, svatba v kostele, křtiny, zase dětí. Nedávno jsem cupitala do školy s taškou na zádech, těsně kolem hřbitovního plotu. To z obav, že na mě z protější zahrady vybafne dědek Sajtlů. Bavilo ho strašit děti, že je zavře do chlívku ke koze. Vidím to jako včera a najednou je ze mě pamětník. Nic s tím nenadělám, jen ta paměť už není zrovna v kondici. Narodila jsem se u Homolků, v domě svých prarodičů a do stejného domu se celý život ráda vracím. Jen z oken už nejsou vidět malebné kopečky a věže chvaletického a zdechovického kostela. Zmizely cesty k ním, pole a louky, vyrostla elektrárna a betonová zeď u trati. Zmizela i cestička podél trati, od přejezdu u Šveců až na Řečanské nádraží, po které každou chvíli někdo odcházel či se vracel domů. Vesnice nám, dětem, skýtala rozmanité příležitosti ke společným hrám a rozvoji tělesné zdatnosti. Vždyť zdolat skokem roznožmo s dlouhou řadu silničních patníků, udělat výmyk na zábradlí u hajzelů, přejít desítky metrů po kolejnici na vlečce, uběhnout stovku po pražcích, sjet ve stoje klouzačku na kopečku u vránů, nebo vylézt do korun stromu v Třešňovce, to už chce notnou dávku síly a mršnosti, k
kterou dnešní dítě u televize a počítače těžko získá. Se todo